Ano, bando, přesně tak. I dneska si budeme tuhletu šílenou dobu ubližovat. Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u novýho videa Koukání na Fyziho. Už jsme se na něj chvíli nedívali a mě se trošičku zastesklo, tak jsem si řekl, že bychom se mohli podívat na to, co vydal Fyzi jako nový. Já tady vidím poslední video skoro 2 týdny zpátky. Extrémní poslední, kdo opustí, vyhrává 100 000 korun. Za prvně opravdu zajímá, jestli to extrémní, pak jestli stejně jako na náhledovce tam někde budou žraloci, asi tuším odpověď, a za třetí, jestli tam opravdu někdo vyhraje 100 000. Každopádně má to 3/4 hodiny to video, OK. Takhle, neviděl jsem to, ale myslím si, že to bude soubor zas několika jeho úspěšných videí. No hele, takhle, jdeme na to, když tam bude nějaký, co jsme viděli a dělali jsme na to videjko, tak ho přeskočíme. Každopádně, i když tady má na náhledu Anetku, tak já vím, že jedno z jeho nejúspěšnějších videí, poslední, kdo vydrží nejdíl, tak má se svojí bejvalkou, tak schválně si to tam dal. Haha, kámo, myslím si, že to doma neprošlo. Jdem na to. Já a moji kamarádi jsme zažili několik extrémních challenge. Poslední, kdo opustí saunu, poslední, kdo opustí trampolínovou věž a plno dalších. Takže jestli tě zajímá, kdo byl ve všech nejlepší, tak sleduj. Teda humy, jak se tak na to dívám, tak ty si tady. OK, takže tady máme první a evidentně je to, kdo vydrží nejdíl na trampolínový věži. Co jsem viděl v ukázkách, jak to byla vysoká věž, tak bych asi úplně nevěřil klukům, že to takhle postavili a ono by to drželo. V tom nejvyšším patře, to se tady nebojíš? Nebojím se, protože tady mám ochránce, pana kocourka Boríčka jako kosmonauta. Ten ti pomůže, když spadneš z nějakých 6 metrů z trampolíny, že jo? Díky němu pak nebudeš vypadat, jako kdyby tě zmlátilo 20 lidí. Mám ho dokonce i na krytu, na tričko a i na ponožka. No teda? A pojďte se kouknout. Kámo, bude to aspoň část videa, kde nebude nějaká reklama. Jaký tady mám výhled? Jú, mám wow. No teda? A teď se vím, že tenhle ten týpek staví tu věž z těch trampolín. A vy stavíte tu věž a on tam dělá s plíšákem. Opravdu byste na ní potom vylezli. Ten mě ochrání. No humy, abych byl optimnej, tak to tady je fakt pěkný. To je hlavně ten výhled. No, máš to rozhodně lepší než kluci. To určitě, ale když začne pršet, tak to bude hodně špatný. To asi jo. Já bych se docela těšil na tu bouřku, protože pokud vím, tak ty trampolíny jsou ze železa. Jdu podívat na kluky. Tak jo, snadne začne pršet. Čau lidi, vítejte v mém druhém patře. Na tuhle challenge jsem si připravil tyhle ty 4 Red Bully, abych to tady vydržel. Jo, to byly doby, kdy ještě nebyl fizzy drink. Se, jak to tady mám krásně ozdobený. Mám tady plagát lovci klaunů. No teda, Domčo, ty jsi s tím fakt vy. Uběhlo asi 17 vteřin, je tam znova reklama na fizzy shop. Hrál. No to jo, ale nechtěl bych být humy, protože já si můžu aspoň pověsit nástěnku. No, to je pravda, ale zase humy má hezký výhled. No to jo, to bych chtěl mít taky. Co to je? Co to je, Víťo? No, to je Vítěz. Tyhle, tohle mě vůbec nenapadlo, že by tam někdo dělal. Já tam vidím mikrovlnku. Pojď se kouknout za mnou sem dolů. U mě je to víc vytuněný než u Domči. No, tak to nevím. Domča to tady má fakt hezky. No. Ne, nemám, má tam jednu reklamu na plagáty, to je všechno. Mám lepší, pojď sem už. Upřímně, Vítěz, ty mě tím tabletem fakt překvapuješ. No, mám tu dokonce i mikrovlnku. Přitáhl jsem si sem elektriku a udělám si k našim videím nějakou dobrůdku. Víš, co to je? A jakou? No, mám tu pop. God. Jo, aha! Kámo, mě úplně v hlavě teďka lítají nějaký věci, které by se tam daly udělat. Například, jak kdybych byl nahoře a chtěl bych vyhrát a opravdu by to byla soutěž, kdo tam vydrží nejdíl. Já bych normálně močil skrz nějak tu trampolínu, aby to na ty ostatní kapalo a oni by pak zdrhli. Takhle, kdyby tam šlo samozřejmě třeba o 100 000, jako by mělo jít v tomhle videu. Prostě jít nás chválit, ty vole. Asi myslel, že si v té mikrovlnce přihřeš třeba nějakou polívčičku. Ne, to ne, já si k tomu dám radši popcorn, ten je dobrý. Lidi, jak můžete vidět, tak se momentálně nacházíme v mém třetím patře a upřímně. Já tady nemám skoro vůbec nic, mám tady pouze peřinu a pár jídla a lidi, celkem si říkám, že se tady občas dost kejve, protože humy se nahoře hejba. Jak... Protože tam honí, vole. Například teď, humy, nech toho, nebo to tady sama spadne. Zaskákat. No, upřímně. Ty vole, kámo. Jako skákat na věži z trampolíny, to chce opravdu koule. Víc už těch trampolín by na sobě asi bejt nemohlo. Klikněte na tlačítko lajku a za každých 10 000 postavíme ještě jednu trampolínu nad tohle věž. Každopádně lidi, když tady hodíte 10 000 lajků, tak za každých 10 000 se podíváme na jedno Fyziho video a uděláme si takovou obrovskou hodinovou nebo dvouhodinovou kompilaci. Tak tady koukejte ty lajky nedávat, vole. Protože takhle, uběhly 2,5 minuty tohohle videa a mě už to bolí. Tady u toho videa se zatím moc nebavím, dokud se to nebude houpat a lidi nebudou padat z těch trampolín, tak to je podle mě nuda. Je to hotový! Cože? To je vůně. Co ví, to já ti úplně závidím, dáš mi kousek? No, možná jo, když hezky poprosíš. Co tam máte do... Fuh, tak teď jsem dostal závrať, ty vole, když tam byl ten záběr nahoru. Dobrýho,
Kluci, já chci taky, ať je to cokoliv. Možná vám fakt dám, ale nejdřív to musí vysydnout. Už se tady celkem nudím, takže mě napadlo, že bych tyhle tenisáky mohl naházet tamhle do toho terče. Co? Mám jich tady co? Tyve kluci, dějte si nějaký naschvály, tohle je fakt nuda. Jsem 7 a než začnu házet, tak se posilním mým neoblíbenějším pitíčkem, což je manky pitíčko. Wow, no teda, humy, nasbírej dost energie a pojď na to. Jsem fakt zvědavý. Já si k tomu dám fizzy drink, tak snad mi to pak rychle uteče, protože tohle se nedá. Já bych si to nejradši zrychleně, ale to by bylo na tohle video k hovnu. Kámo, už něco dělejte, nebo tady umřu. No? Hopa, nestav! Oh, oh, no, srandu! Nejvíc bodů, co jsem mohl hodit. No teda... A 10! Cože? Vole, ty bys jej do Survivoru, kámo, jak házíš. Fakt ne! Hej, to není blbý nápad, kdyby Fizzy šel do Survivoru, co? Za 10 a 30. No teda! O, další chci se! Cože? A poslední do pajky. No, tak na poslední nic. No ale teda! Ale myslím, že to bylo super. Wow, no, vypadá to, že to manky pitíčko ti dalo opravdovou sílu. To teda, ještě si dám banánek. A hodím tam i šlupku. No. No tak to bylo úplně vedle. Nevadí. Tak já se jdu nasvačit. Humy, jsi docela dobrý, ale myslím si, že bych tě překonal. Ale dospělí lidi tohleto, ty vole hoši. Fizzy, jsi připravený na tuhle unikátní věc, co jsem ti chtěl ukázat? Jo, jsem, ukaž to. Podívej se, mám tu komiks s celou Fizzy Crew. Cože? Tak já... OK, tak zase uběhla minuta, je tam další reklama. What the f... To? Ty to přestaň! To byl prank. Počkej, dítě venku, ne? Ty... Víčo, co tu děláš? Ty na zemi, prohráváš! A jo, já jsem se lezal z trampolíny. No a tady mě zajímá, jak třeba Fizzy tak přecházel z jednoho na druhý. Neříkej mi, že les po té trampolíně, to by se musel převrátit. Já si z vás chtěl udělat srandu. Víčo, to si děláš srandu, no? Ne. V tom případě jsi vypadl. Ne, tohle se... A o co přišel? Ty jsi tam neřekl, kdo vyhrává co? Jako v tomhle stop challenge. Jsem fakt pokazil. No a myslím si, že si to zasloužíš. Nemáš s touhletou trampolínou takhle cát. Lidi, napadl mě geniální nápad. Když... Budeš je stříkat močí. Nebo něco takového. Nebo po nich házet zmrzlý hovna. Já nevím, vole, ale něco už udělejte. Se mi nepovedlo kluky vyprankovat tím, že jsem třásl s trampolínama, tak je aspoň pořádně zestřílim nervkou. A... Jo, nervkou, to je stříkací pistole, ve který by měl moč. Přímo tamhle jsou kluci na trampoškách, tak jdeme na to, snad je trefím. Humiho! Jo, trefil jsem ho! Kámo, ty jsi hrozně marnej s tou nervkou. Aspoň jedním nábojem. No. A kdo tě točí teďka jako? Kdo tě točí? Reálně? Umí, co se to s tebou děje? Něco mě trefilo a hrozně to štíplo. No, vypadá to, že to udělal Víťa. Cože, Víťa? Jo. Ten už přece dávno vypadl. No, ale střílil z okna, který je otevřený za tebou. To si děláš srandu, to je ale malej uličníček. Jo, to ale je. Ježiši Kriste, vole. Oživo, to je hrozný. Tak nevzdávám, já tady ještě vydržím, žádná nervka mě totiž nepoloží. No. Přesně tak. Vydržíme s Borískem. Co? Kámo, vole, nedělej tohle, prosím tě, vole. Neskákej takhle vysoko na té trampolíně, mě je to fakt špatně. Fakt je mi z toho reálně blbě, vole, že by si ti něco mohlo stát. Cože? Kámo, vole, nechoď k tomu rohu, kurva. Mám to závratě za něj, ty vole. Jsi přišel po Boríska? Ne, ale já ho tam nenechám, musím ho zachránit. On by mě určitě taky zachránil. Cože? Musím rychle. Co? Pane Borisku, už jdu, vydržte! What the f... Humy, vždyť jsi opustil trampolínu a teď je to mezi náma s Fizzym, jo! Jo, přesně tak, Domčo! No, sice mě mrzí, že jsem prohrál 50 tisíc, ale pana kocurka Boriska bych nikdy ve štych... Co? Prosím, ještě jednou, vole. 50 tisíc, what the f... ...nenechal a snad je v pořádku, pan Borisek a já jdu pryč. Dobrá, Humy! Lidi, jak můžete vidět, tak momentálně se nám už maloučko setmělo. Nacházíme se tady víc jak 5 hodin a my... Okej. Okay. Myslím si, že odteď začne opravdový boj o přežití. Fizzy, máš něco k jídlu? Co? Prosím, dej mi ty piškoty, ty jsi mi taky vzal Red Bulla. Cože, Domčo, to si děláš srandu? A rovnou ti vezmu i to druhý balení. Ne! Hahaha, přesně tak. Já tady musím nějak vydržet. Čau. Kam je toho 50 tisíc, vole, nezná bratra. Ach jo, to si děláš srandu, ne? Lidi, když už jsem teda prohrál, tak si dneska udělám aspoň takovej prankovací den a jdu znovu vyprankovat kluky. Vemu si tuhle tu gorilí masku a jdu je trošku vyděsit. Banány! Jaký banány? Co to je? Běž pryč, opičáku! What the fuck, kluci, vole. Tohle bylo fakt hrozný video, ale fakt jako špatný.
Čau, Domčo. Co, Víťo? Ty jsi prohrál. Ach jo. A to jsem to chtěl vyhrát. Kámo, kdyby to fakt jako bylo reálný, tak by to vypadalo mega dobře. Nebo takhle, mělo by to ten potenciál. Opravdu, teď si vemte, kdybyste tam fakt dělali jako ale nechutný na schvály, vole. Nebo já nevím co, třeba, no to je jedno, prostě napadlo mě spoustu věcí, které by se dali udělat. Přemýšlím, že něco podobného zrealizuju. Nemusí to být na trampolínách, ale prostě jak to poslední opustí nebo něco takového, je prdel. Tohle video jsem neviděl. Nějaký lamba dětský tady mají, okej. Okay. Plici, Lamborghini, autíčka. A kdo na nich vydrží nejdéle, získá 20 000 korun. Myslím si, že tohle bude vážně... A tohle by mohlo být dobrý, ty vole. Reálně tohle, jo. Legrační. Pozor, jede lambo! Co? Víťo! Děláš si srandu, proč jedeš tudy? Jak mají všichni ty brýle, vole? Garáží! No, to je pravda, Víťo, taky to moc nechápu. Ale kluci, teď už můžete jezdit, kde chcete. Jo, jdeme na to. Kamo, jak chci tohle autíčko, vole, já ho chci prostě nutně. Když ty Víťa opraví svoje autíčko, tak náš Domčo. Kamo, hoši, vole, on úplně vypadá Kazma, vole. Ale jako podívejte se na to mlče, že jo, trochu. Něco napadlo, no? Že vyzkoušíme, jak je silná tamhle ta Lego zeď. Co? No dobrá, kluci, tak to jsem sám zvědavej. Jeď pořádně. Wow, to bude pořádný crash test. Kamo, no to je jedno, vole, mě napadlo něco s tím velkým, tomu, že by se dalo vymyslet. A upřímně, víte co, ale nechám to video běžet, já vůbec nevím. No, Domčo, to vypadá, že to autíčko by drželo, nebo ne? Vlak je v pohodě. Kluci, pomoc, já jsem si tu zasekl. Cože, víte, co jste provedl? Já jsem se špatně trefil na nájezd. No teda. Jak tam za ním přijel ten Hubi, vole, v tom autě, ježíš, to je tak skvělý. Tak, řekni se mě, rychle! Oh, wow, dobrý! Jakmile opustíte tyhle autíčka, tak prohráváte! No tak už běžte mezi lidi nebo něco, tyve, nebuďte furt tam jenom před barákem. Lidi, teď poslouchejte, pust... Počkej, on má reálně Louis Vuitton brejle, vole. Nebo to je odraz. Ne, to jsou ty brejle. Ježiši, hoši, představte si týpeček. Louis Vuitton brejle, vole. Malý Lamborghini. A pak točí takovýhle věci. Moje songy z auta. No tak pojď. Slyšíte to? Au, no teda, tak to je fakt hustý. Máš tam i něco jinýho? Máš, tak, jo. No teda, takovýhle disco songy jsou fakt super, no, ale... No nic, nebudu to zdržovat. Proč máš tyhle věci před sebou? Budu je přejet. Co? Jo, uvidíme, co to udělá s mým autem. Prdele, vole. Tak? Cože? No teda, Domčo, to mlíko je úplně všude. Šiva, tohle video, vole, nějak nedávám prostě. Já jsem si totiž zvyknul, že poslední videa, když jsem na fyzio koukal, tak jsem si tak jako guilty pleasure užíval. Ale tady vyloženě cítím jenom cringe a je mi z toho špatně z toho videa. Že prostě je mi trapně za ty kluky. Mám i po celém autě. No, tak to vypadá, že by si ho měl asi trošku vyčistit. No to si... A teďka, vole, jelikož je to o 20 litrů, tak bys ty fyzi, jelikož to natáčíš, měl zít vapku a měl bys ho celýho postříkat, vole. Třeba by z toho auta odešel a bylo by za svoj jednoho člověka míň. Mě by zajímalo, jaký tam budou důvody, že odejdou z těch aut. Tak jo, lidi, a momentálně mě napadlo úplně skvělý nápad, jelikož kluci se nachází na autíčkách, tak mě napadlo uspořádat menší závod a jsem zvědavý, kdo z kluků vyhraje. Tak co, kluci, jste připraveni? Jo! A lidi, napište do komentářů, kdo z nás vyhraje. Je mi úplně jedno, kdo z vás vyhraje, kámo, nejspíš ty, protože seš nejlehčí a máte všichni tři stejný auta, pokud nebudete dělat kraviny, ale dělal bych jim tam, já nevím, třeba nějaký ohnivej pás, kterým budou muset projet, nebo něco takového. 3, 2, 1, test! Já jedu! Hoši, vole, já jsem vědma. Tak to je super, já zatím vedu. Zbývá kousek do cíle, kluci. Jo, takže lidi, jestli jste napsali do komentářů. Lebo má Louis Vuittonové všetko. Topanky, okuláre, fyzi tričko. Domčo, a ty máš teď 10 minut, kde můžeš strávit úplně kdekoliv. Tak si vyber. Tak jo, koupelna! Dobrá, výborně!
Co? Ježiši vole, proč? Proč tam je tenhle záběr? To vážně by mě zajímalo, proč jsi zrovna vybral koupelnu? Nevím vole, tak se na něj podívej třeba. Proč jsi asi vybral koupelnu? Já vím, že některý lidi tak serou třeba v kuchyni, jo? Ale u Domčů je to evidentně tam, kde to má být. Plno! Vybral jsem si, protože jsem potřeboval na záchod, ale neštěstí jsem si vybral tu spodní, nahoru bych autíčkem nevyjel. To je pravda, no to asi po těch schod... Máš v obrácení toaleťák. Taky jsem přemýšlel nad herní místností. Aha, no to je... A tam se blbě kadí. Zajímavý, ale tam by si na záchod opravdu nedošel. Pane. Každopádně, Domčo, připomínám posledních 30 vteřin. Co? Rychle nám na drinky? Tak, plak. Na těchto těch bílejch bude dobře dět škrtátko. Správně jsi vybral, Domčo. Vole, to je hrozná nuda, ale strašná. No, ale kluci, začínám mít celkem hlad. Co? Tak si dojeď pro jídlo, ne? Co? Tam nepojedu, tam dojeď ty. Co? Já nemám problém tam dojet. No tak dělej. Cože? Tak no tak to jsem zvědavej, to znamená, že Humy musíš dojet do obchodu. Tak no. Já jedu, dejte mi tak hodinku. A co? Kupme nějakou sušenku. No ještě uvidím. Dobrá, no kluci, tak uvidíme. A mě se Humy za chvilku vrátí, to fakt nezvládne. Humy tady... Kdyby to fakt udělali reálně, i s tou cestou, a ne, že pak vyleze, přenesou to auto a natočí to takhle, tak by to možná bylo ještě lepší. Je fakt obrovský výběr, tak jsem zvědavý. Ale tady bych možná záměrně narážel do regálu. To si vezmeš. Tady trubičky, tady vemu ještě nějaký, tak. A ne, jak nakupuje jídlo dospělý člověk. Nakupuji si toho fakt hodně ještě tucky. No teda. Já tady si mám Red Bulla. Jedeme. Toho třeba tohle, ještě jedny. Tak. Ježíš, přesný dávky. Ty mám rád. Čiši vole. Já nevím, no já když se dělal na tyhle videa, tak už se jako... Přestávám divit, že Humy dostala přes držku. Já to neobhajuju, já neříkám, že je to dobře, určitě to dobře není. Jenom říkám, že se už tolik nedivím. Humy, a musíš říct i něco klukům! Ty sem nešli, tak mají smůlu, za to, že jsem to dokázal, no a ještě si zacouvám někam pro hračky. No, Humy, tohle vypadá fakt zajímavě. No, ale tohle nechci, co si kup třeba ty nějaký panenky. Jedu dál. Jsem zvědomý, co si vybereš. Cože, tamhle je flétna, tu bych chtěl, ale na tu nedošáhnu. Co? No, to je trošku nevýhoda, když jsi v autíčku. No, bohužel, tak jedu dál. No. Já musím rychle, tohle vezmu, tohle ježiši. Tak. Tohle nějak rychle, hada vezmu, ježiš, ne. Ty tady nabouráš. Ježiš, tady je tank, vezmu tanka, no, tady ještě, no počkejte. Vemu tenhle košíček a jedeme k pokladně. Dobrá, tak jo. No, tak tohle bude asi trošku dražší nákup. Domče, tak tohle vypadá fakt legračně. Tak a teď mi kámo řekni, jak se tam dostal na tu trampolínu, když nesměl vylíz z auta. No jo. No, pěkně ti to skáče. Jo, podívej. No, ale víš, co si říkám? Je opravdu divný, jak ses dostal na tuhle trampolínu. Ale my s Fizzy máme stejný myšlení, kámo. Jo. Ne, já jsem se prostě sem dostal a vyjel jsem to. Tak to ti nevěřím. Víš, co si myslím? Ty jsi podvádí. Vyšel jsi z auta a dal jsi to autíčko na trampolínu, abys tu mohl skákat. To není pravda. Ale jo, není. Určitě jo. Je hezký, pěkně ti to skáče. Ale takhle se aspoň naučí kopulační pohyby. Ale, Domčo, zkus odsaď vyjet. Tak jo. No to chci vidět, kam. No pojď. To ani nevytočím. No. Já si myslím, že jsi momentálně prohrál v téhle challenge, protože dokavať tady budu, tak ty s tím autíčkem nedokážeš odjet. Ach jo. Napad mě takovej prank, tamhle jde. Konečně se bude něco dít. Dítě za chvilku tady bude a uděláme? No, myslím si, že z toho auta zdrhne, tak se nechte překvapit. Za chvilku tady bude. No, ahoj Víťo. To hodně jednoduše prohrál 20 litrů teda. A Vítě opustil autíčko. A bych to udělal tak, že prostě k němu přejedu, vezmu tu hadicu a uškrtím ho s ní, ne? Vítězí Humy! Jo! Já jsem vítěz, jo! Fyzikojny na mě! Pro další video jsme naplnili celou výřivku penězi a ten, kdo v ní vydrží nejdéle, je získá! Takže jsme si nakoupili plno jídla a začínáme! Tak co, Humy, jak se ti to líbí? No je to paráda, vždycky jsem si přál koupat v penězích. Jo? Ale nevěděl jsem, že se mi to někdy splní. Tam je to nějak divně udělaný, ne? To tam sedí tak nějak zvláštně. To tam mají karton, ne? Na to mají prachy. Je stejně. A co ty, Dome? Je to parádní, fakt. Kdo na světě se takhle má, štukomy. Je to fakt boží. Přesně tak. To když si uvědomí, za co jsou ty peníze, tak...
Není to boží. Teď můžete se podívat, těch peněz je tady fakt hromada. A myslím si, že jsme v dost velký Hej, tohle bude nějaký hodně starý video, když koukám, jak vypadá fyzi. Píně, protože sami víte, že peníze jsou hodně špinavý, takže lidi, tohle to rozhodně doma neskoušejte. Já se dostala... Dobře, tak já si nebudu vybírat tady 50 000 ve stovkách a nebudu to zkoušet. To je fakt strašný to video. To je fakt sračka. Fakt je to sračka. Já to zkusím ještě vydržet těch 24 hodin. Ta výřivka si napěl, byl fakt jako pejnek svině. Já přemýšlím, že toto videjko možná trošku prostříhám, protože to fakt jako nedávám. Jsem teprve v polovině a nejradši už bych se nechal odvíct někam do blázince na elektrošoky, ty vole. Kluci, jste tady někdo? No tady jsem, čau! Wow, no teda? Wow, měli bychom si ukázat, co tady, kde je? No tady to je můj kamenej domeček. Co? No je hezký, no, víte. A hlavně je pevnej. Domeřícenina, jo, vypadá skvěle. Wow, no. Teda, tak ta je fakt pěkná. A já jako zpravě dřevorubec si tady udělal takovejhle ze dřeva. Co? No teda, umy tak hlavně, aby ti to někdo nezapálil. To se nikdo neprovede. No snad ne. Lidi, a já tady mám nejpevnější domeček. Wow, no teda, domčo je fakt vidět, že je pevný. Tady je celý z kamene. Jak tam má tu rybářskou stoličku? Vítr, tak si v pohodě. To jo, a mám tady i torčku, která svítí. Wow, no teda, kluci, máte taky světlo? Já žádný takový světlo nemám. No, tak snad vydržíme. Lidi, ještě jsem si vzal tenhle ten spray, ať si trošku vytuním baráček. Co? Takhle, vítě. Hej, kámo, dobře jsi to vytunil. Frajer, cením. Že? Poznáš, že je to moje. Pojmenovaný? Jo, a ještě se opak nějak pokreslím. Tady si třeba ještě nakreslím kocourka Borí. Ty už čekaj, to měla péro nebo něco. Píska. Oh, no teda. Moc se mi to nepovedlo. To vypadá spíš jako pavouk, víš? No, to teda jo. Co? Mě prosím taky. Prosím, co? Tady co? L, O, M. Tak jo. No teda. Fi, zi, oh, no. Tak jo, no. Já jsem si říkal, že už jsem zapomněl, jak se jmenuje ten krám, kde on prodává všechny ty věci. Co se tady děláš ve svým domečku? No hraju novou hru na Fizio šílený výzvě a můžu tam stavět... Co? Uhu, pojď se taky podívat ke mně do domečku. No teda? No mám tady tuhle stylou židličku, to si můžu sednout a mám tuhle sekerkou. S tou jsem si nasekal všechno tohle dříví a postavil takovýhle krásný dřevěnej domeček. No teda? Máš no. Asi nejhezčí, Humy. Můžeš kouknout, vidím tady i na chluky, co tam děláte? Co? Kluci? Už to začíná, vole, už začíná divočet. Za chvilku po sobě půjde a budou se zabíjet. Podá to, že se hádají o kostičku. No to byla domova zřícenina a jak můžete vidět, tady mám ještě druhý výhled. Tady jsem si položil svůj baťů. Oh, no teda pěkný. Dej mi tu kostku nebo tě... Kámo, vole, dělejte tam něco už v těch videích, kurva. Mě to fakt nudí. Fakt mě to nudí. Jdem touhle Ender Dragon pistolko. Co? Já by si to rychle rozmyslel, protože tady mám kuši, kterou najdou lidi na fizi shopu. Wow, no teda tak, ta je Minecraftová. No teda, dome... Vaše, kdybychom měli challenge, že pokaždý, když řeknou fizi shop nebo ho zmíněj, případně fizi řekne no teda, a udělali bychom třeba jeden klik, tak si myslím, že na konci tohohle videa bych byl tak namakaný, vole, že by to mohlo mít klidně postavený z cobblestoneu, vole, a nepomohlo by jim to. Musíš s nimi střelit? Jo. No. No. Víťo, myslím si, že to jsi měl jen tak tak. No to teda jo, a ta zkuše vypadá, že střílí silněji než moje pistolka. Asi jo. Lidi, koukněte, v čem jsem nejlepší, dokážu se trefit do tamhle té plechovky. Co? Jo, no teda? Jsem teda nejlepší až na druhý pokus, tak pojď, ou, oh, pěkný. Dome, co mi tady střílíš u baráku? No teda, to nebylo z tvýho baráku, my. Dom si tady trénuje svoje schopnosti se svojí kuší. Kam to vypadá, to brzo spadne ten dřevěný barák. No máš štěstí, když si mě trefíš, tak uvidíš. No, Dome, radši se netrefuj. Ne, radši ne, Humy bude potom hodně naštvané. Tyva, kámo, ať už to rozjede, zabijte se tam, zapalte si ty baráky nebo něco. Lidi, už se začíná stmívat a já se začínám bát, aspoň tady mám svoji torčku, kterou si můžu nosit. A slyšeli jste to? Jo. To asi zombík. No, vypadá to tak, počkej, co, Domčo? Čau, kluci! Ježiši... A já jsem se fakt na natáčení tohle videa těšil. Já jsem byl jak malý dítě, já jsem řekl, jo, zase budu koukat na fyzio. Velmi rychle mě to přešlo. A já furt nevím, jestli to mám teda dojet až do konce, nebo se na to vysrat, protože já už to nemůžu. No, víte, se vyprinkoval!
Víte, nestraš mě, já se fakt začínám bát. No, kluci, ale fakt bychom se možná měli bát, aby nás tady něco neobjevilo. No, ale jediný z vás mám tady svítilnu. Dáváme si tady takovýhle piknik. Domča se bojí, ale my se chceme... Sušenky spíš kotama, vole. Poslonit na noc. No, to je pravda, ale říkám si, že už se celkem stmívá a začíná být větší a větší zima. No, a nechceme třeba obětovat kousek humyho baráčku. Jo, prosím, spalte ho celý. Dělat si tady ohýne. To je pravda, ten je ze dřeva. Co to povídáš, Vítě? Žádný takový. Pálíme fyziochajdu. Co, Domčo? No teda ty mě překvapuješ. Ty jsi si sem vzal notebook? Jo, aby si mohl zahrát Minecraft. Cože? A mezi tím tamhle kluci nějakou večeři. Ale já se bojím jít ven. Co když tam jsou nějaký krypči nebo něco? No to je pravda, tak to tady radši budeš ukrytej a takhle pěkně pářit. Jo. No teda, tak to je fakt hustý. Ne, to vole není hustý. Jsi dospělý člověk v kartonovém domečku, sedící na rybářský židli, hrající Minecraft na notebooku. Jako takhle, hustý bych si přesal, kdyby tam k tomu třeba měl dvě modelky, vole, to by pak možná bylo hustý, takhle ne. Lidi, a teď mě napadlo úplně skvělej nápad, no. Zboříš jim to, prosím. No, jelikož tady mám tohle svoji čtyřkolku, tak ji nastartuju a mohl bych například přejet s naší kašnu. No, myslím si, že tohle opravdu nikdo nedělá, takže vy to rozhodně neskoušejte doma a já jdu nastartovat. Kámo, něco mi říká, že tvoji sledovatelé nemají řidičák na čtyřkolku, případně nemají čtyřkolku a reálnou Minecraftovou vesnici. Wow, a jedeme! Kluci, můžete mi vysvětlit, co se to sakra děje? No. Proč se to tady rozpadá? To je normální, co tady děláte? Domek, ty jsi zboural barák nebo co? No kluci, vypadá to, že jsem vám to tady maloučko přejel, už tady nemáme kašnu. Co jsem se leklo? Já jsem myslel, že tu... Já byt vám asi pozbírám ty kostky a postavím si něco většího. Bouchl creeper! Ne, vůbec, Vítě, byl jsem to já. No, ale vypadá to jak po creeperovi. Tady ta střícenina už nemá vůbec cenu, musím jí zničit, už je tady nebaví. Co? Jo. Kámo, nás to taky nebaví, vole. Jak tohle video může mít přes 300 000 views? Já to nechápu reálně. No teda, Dome, si v pohodě? Tohle vypadá, že se musíš k někomu nastěhovat. Přesně tak. Tak třeba k Víťovi. Jo, dobrá. Víťa to má určitě hodně prostoru. Lidi, koukejte, co tady po klukách zbylo. Ten Domča tam vypadá, že tam kadí, ty vole. On vše kadí v každém videu. A tenhle ten kamenej skateboard. No teda. Rychle, pojďte se, to musíte vidět. Ale rychle, pruser. Co? Rychle. Kluci, vidíte to taky? Jo, ne, to je creeper a blíží se sem. Co budem dělat? Taky to, když nevíš, jak zakončit tohle video, tak tam dáš creepa. Creepera. To nevím. Dobrá, tak utíkáme. Další challenge. Šiši vole. To je docela kontrastné, že tam má Minecraftovou vesničku a nejde Mustanga. My si pořídili drahé auto Ford Mustang a získá ho ten, kdo ho bude držet nejdéle. Tohle video jsme viděli historicky a točil, to byl sám druhý video, který jsem na Fyzio točil, tak tohle přeskočím. A teď uvidíte ten největší extrém, protože 20 000 korun získá ten, kdo vydrží nejdéle v sauně. No, to mě zajímá. Sauny já rád. Každopádně... Předpokládám, že tohle je tvoje poslední video a nikdy jsem tam neviděl Anetku, když byla na náhledu. Plus tam teda na náhledu byla se žralokama na pustém ostrově. Tak jdeme na to! To nejde, jo, ne, dobrý, tak pojď Dome, pojď. Co? Co? Co tady děláš? No já už tady relaxuju, abych se trošku na to připravil. A myslím si, že když už jste tady všichni, tak můžem zatočit kolem štěstí. Tak jo, Vítě, jdu rovnou zatočit, pořádně to roztočit. Kam jak je spocenej trošku, mě by zajímalo, kolik tam je reálně stupňů v té sauně. A tohle bude zajímavější, protože to bude na doma. Co? Prosím, Humy. No, dobrá. Doufáš, to bude něco špatného. No! Takhle já předpokládám, že tam budou mít třeba 40-50 stupňů, že tam asi nebude úplný vedro, pokud tam nějaký teplo je. Každopádně peřinu bych si určitě do sauny vzít nechtěl. No teda, Dome, ty fakt vypadáš, není ti hodko? Hrozný vedro, hodný peklo. Dome, já si myslím, že to v tom nevydržíš, protože už je tady asi 80 stupňů. Oh.
Můžu prosím vidět teploměr? A tak polštářek ti závidím, docela bych si ho taky vzal pod hlavu. Jo, no, to je bomba, to je super. Můžeš mi ho učit? Ne, teď chvilku, potřebuji ho teď na chvíli. Ale no mé, říkám si, že kdyby ti bylo takový vedro, tak se když tak můžeš polejít vodou, která je vedle tebe. Humy zatočí na kole štěstí a uvidíme, co padne víc. Takhle, já jsem tohleto video asi viděl taky, ale myslím si, že to nebylo jako samostatný, ale že to bylo v nějakým streamu. Takže to necháme dojet. Já se to teď vůbec nepamatuju. Asi bych neměl na těch streamech chlastat. Víťovi! No, sice nevím, kolik je hodin, ale myslím si, že 10 minutek už tady jsme. A jak se můžete podívat, jsem už hrozně spocený a doufám, že nikdo brzo vypadne. A jdu rovnou zatočit Víťovi, doufám, že mu padne třeba čepička. No, to jsem zvědavej. Tak? Najednou vás sprcha, toho spíš osvěží a vydrží tady ještě díl. Tak lidi, Víťovi to velice závidím, ale bohužel úkol je úkol, takže to jdeme na ní vysypat. No tak no, pojď! No pojď, vás, pojď se pořádně osvědět! A z Víti je královna. Teda? Jako tohle musí být osvěžující jak prase. Jestli tam opravdu má jako teplo, tak když se na sebe necháš vysypat ten led, tak to musí být super. Je to příjemný? Jo, strašně. Fakt? A úplně se to na mě dostává. Myslím si, že dneska to vyhraju, tohle mi fakt pomohlo, díky Humy, že jsi to vytočil. Humy? A teď si zatočíš sám sobě. Já vím, doufám, že to bude něco dobrýho. No, uvidíme. Mohl by to být třeba taky ten led. A je to chili. OK, to chci vidět. Chili tady? To budu hořet ještě víc. No Humy, tak tohle nevypadá, že? Sridáče, kámo, yes. Jsem na tebe opravdu zvědavej. No tady máš, užij si to Humy. No, chili mám sice rád, ale takhle v sauně určitě ne. Tak já jdu rovnou na to, ať to mám za sebou. No a pořádně. Tak. Hej kámo, tohle ale může pálit, ty vole. Dobrý. Chceš kousek mýho ledu? Tady nejenom, že je horko. To jsem fakt vidět nemusel, vole. To tam, dobrý, nemusel to tam být. Můžeš si dát maximálně tady z naší mísy. Fuj, no to máte já. To už je lepší, lidi. Lidi, říkám si, že svůj osud v Humyho rukou opravdu nenechám, takže zatočím si na kole štěstí sám. Jo, to kolo celkem pálí, no, tak doufám, že tam bude něco pozitivního. Kostým, co? Ne, no teda. Doufám, že to bude nějaký teplý plíšový kostým, kámo, ve kterém ti bude vedro jako prase. Myslím si, že se všichni shodneme, že Fizzy mu bude nejvíc služet tenhle ten růžovej plameňák. Ne, to rozhodně nech. Se tam nevejdete, ty vole. Tenhle je fakt stylovej. A sakra, to mi bude fakt horko. To teda jo. Kluci, vypadá to, že už se to začíná nafukovat a zcela upřímně nevím, jestli se sem s tímhle kostýmem vejdu. No, ach jo, a upřímně je v tom horko, no a ještě k tomu vypadám úplně jako plameňák, ach jo. Takhle, já bych řekl, že vypadáš jako něco jinýho, asi bych použil svou dement, ale necháme to na tom plameňákovi. Ha, tak kdo by zase čítil rovnou domovi? No tak pojď Humy, doufám, že mu padne něco hroznýho. Něco pořádnýho? No, pojď. A co mu padne? Sníst si jídlo! Suchý nebo nesuchý, to je hodně důležitý vědět. Aha, dobrou, to bych nechtěl. Takže já se tady opouštím, já to tady nedávám. Co? Počkej, Dome, vzdáváš challenge o 20 000 korun? Jo, vzdávám, protože to nedávám, je mi tady... Kámo, stejně jim to nedáš. Prosím, Petro, a teď musím jíst takovýhle... Nevím, žádný jídlo, nechci jít takový. Lidi, upřímně nechápu, proč to Dom tak rychle opustil, no? Měl to psí jídlo aspoň vyzkoušet. A ty bys ho vyzkoušel, kámo? Ty ho vyzkoušíš v tom plameňákovém kostýmu? Dět, já bych ho zkusil, ale... Ale nechceš, vole. To se dá dělat, upřímně na druhou stranu jsem rád, že už jsem tady pouze já, Víťa a Humy. No, schválně napište do komentářů, komu fandíte. Ani jednomu, kámo. Nechci, abyste vyhrál ani jeden, kámo. Zůstaňte v té sauně na věky. A doufám, že to vyhraju, protože opravdu se těším, až tenhle oblek opustím. Já se docela těším, až to video skončí. Já jsem si řekl jako pro svůj vnitřní challenge, že to fakt dokoukám. Co děláš? To počkej, jdu ti vytočit něco hroznýho. To budeš koukat. Co? Tak pojď. Může mi vytočit zase dobrýho něco. No, to jsem zvědavej. Možná mi trošku pomoh. Lidová sprcha. Tak zase. To má po druhý, ty vole. Tohle bylo fakt ledový. To máš za to.
zase já, co se dá dělat, tak si budete trošičku zatočit. No teda? No, radši si jdu koukat, co tam je. No, je tam nosit čepici. Ne, to nezvládnu. Jo, bohužel, budeš muset. No tak mi ji přineste, já to zkusím. Přinese sem tuhle stylovku, fizi. Oh, no to dojímá. A kde ji koupíme, prosím tě, já jsem to zapomněl. A čepice, humy. Humy, tak tady máš. Ach jo, no co se dá... No, humy, není ti trošku vedro? Jo. Ne, já to... Ne, já nechci, já chci ty prachy. Co? Ne, nedávám to, jdu pryč, dávám to. Ahoj, ne? Ne, já jdu pryč. Co? Takže jdeš za domem, jo? Jo. Až to vyhraje ten nejlepší. Dobrá. Tak ahoj. No Víťo, tak teď už je to jen mezi námi. Jo, tak to je dobře. Tak doufám, že tam neproběhlo něco jiného než jenom challenge. Nečekal jsem, že humy vypadne na čepici. To říká ten týpek, vole, který mám za sebou dvě ledové sprchy v sauně. Lidi, zcela upřímně, v tomhle obleku je fakt velký vedro, takže... To vypadá hrozně. Doufám, že teď zatočím a budu mít štěstí, no. Mohlo by to být třeba let. Tak, jdu to roztočit. A oh, prosím. Co? Vzít si bundu? Na ten kostým, ale. No tak to nevím, to mi bude ještě větší vedro, než je teď. Ach jo. Lidi, doufám, že tohle je pro Fizio poslední kapka a bude mu takový vedro, že to nedá a bude muset jít pryč. To si nemyslí, Víťo. No, já to toto. Uvidíme. Oblec to přes ten oblek je fakt těžký, ale mám to oblečený, akorát teď nevím, jak to zapnu, protože jak můžeš vidět, ten oblek se mi neustále ufokuje, tak? Ten Michael Kors bunda? On dělá i pro kulky něco. Nebo si to je holčičí, že to je jenom kabelky. Takhle si to zapnu. No a dobrý, teď je mi opravdu horko a myslím si, že mi bude ještě větší. Kámo, a takhle choďte do těch klubů, vole, to by bylo úplně super. Víťo, neměli bychom to zdržovat, takže rovnou zatoč. Tak jo, pořádně to roztočím a snad no. Vypadne zase něco dobrýho. Tak, a co to bude? No teda, co bys to roztočil? A jo, stůj se! Jo, voda! Ahoj, Víťo, tak to... Kámo, tak jemu hraje všechno do karet, ale úplně. To vypadá fakt moc no, pěkně. To teda jo, já si rovnou jednu rozbalím a nerozdělím se s tebou. Cože? To je krásně ledová, už jsem začínal mít sucho v puse. No to tě věřím, nechápu, jak můžeš mít takový štěstí a já takovou smůlu. No, tím se nedá nic dělat. Lidi, už je mi tady takový vedro, že to rozhodně nebudu ani okecávat a jdu rovnou zatočit, ať to mám za sebou. Cože? No a teď to chci vidět, vole, ty si řekl, že to sníš, tak to sněz. Ne, to si děláte legraci. No Fizi, budeš ho muset sníst, ale mám pro tebe dobrou zprávu, je to v drůbeží omáčce, která je celkem dobrá a je to i pro dospělé pejsky a ty jsi již dospělý kluk, takže by ti to mohlo. Vole, to bude mokrý jídlo, to nebudou suchý granule. Oj, no teda, tak já si to jdu dát do pusy. A? Tak když holka vám poprvé dělá orál, kámo. Ne, ale vlastně nedá. Fizi utekl, on si to jídlo asi šel snít někam do jídelny a ne v tomhletom morku. Každopádně to znamená, že jsem tohle tu challenge vyhrál já. A to chce vidět, tak dostaneš 20 litrů, teď to chce vidět. Jsem ten nejlepší. Ne kámo, za mě tohle bylo jedno z nejhorších videí, který jsem kdy viděl a že jsem jich viděl hodně. Pak mě tato kompilace extrémně nebavila, ale jako extrémně. Ale řekl jsem si sám pro sebe, že prostě já budu ten, kdo poslední opustí tohleto video a uvidí ho celý. A sám pro sebe jsem vyhrál 100 000 korun. Tohle fakt ne, vole, prosím. Fakt to bylo špatný, mě to nebavilo. Takhle, jestli se někdo dostal až sem v tomhle mým videjku a dokoukali se to až sem, tak jste masochisti, vole, protože to bylo hrozný. Já ani nebudu říkat, abyste dávali like, jestli se vám tohle videjko nelíbilo, protože se nelíbilo podle mě nikomu. Bylo fakt špatný, takže klidně dejte dislike, kámo. Vůbec mi to nevadí. No a já si teďka budu muset dát tak týden pauzu od natáčení, protože nevím, byla to sračka.